Vážení přítomní, úplně na začátku si velice vážím toho, že jste se zúčastnili dnešního pětního aktu. Dne, kdy si připomínáme 71 let od ukončení hrůz, které provázely celou Evropu. Setkáváme se na hřbitově obětí pochodu smrti. Jistě jste si všimli, že už u pomníku jsou položeny kytice. Pro město Volary je nesmírným potěšením, že tyto kytice zde pokládali zástupci města Helmbrechts, odkud tento pochod smrti vyšel. Velice si vážíme toho, že s tímto městem jsme navázali partnerství a pravidelně se setkáváme. Setkáváme se nejen při kulturních a sportovních akcích, ale i při těchto pětních vzpomínkách. Zástupci města Volary jezdí do Helmbrechtsu v den, kdy pochod smrti vyšel, a Helmbrechts přijíždí k nám v dny, kdy ženy tady skončily svůj život. 71 let od ukončení druhé světové války. Války, na kterou nikdy nesmíme zapomenout. V dnešní době víme, co se ve celém světě děje. Víme, že mír není nikdy jistotou. Věřím, že všichni přispějeme k tomu, aby jsme v tomto míru mohli žít i nadále a všechny naše následující generace. Vážení přítomní, ještě jednou moc krát děkuji, že jste se zúčastnili pětního aktu. Prosím, minutou ticha vzdejme památku všem, kteří se míru nemohli dožít. Děkuji vám. Na úplný závěr mi dovolte citovat nápis na pomníku. Je vám to lhostejné, vy všichni, kteří jdete kolem? Pohleďte a vy jste. Má-li nikdo takovou bolest, jaká byla způsobena mě?